Maki! Dobře, tak to se mi... Podporu, už nehraju. To se mi celkem líbí, jako tahle ta hra. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska u dalšího videa z Robloxu. Dneska tady mám Vendu. Čus! A hrajeme Free the Facility a doufám, že se nám to dneska povede, že nikdo nezemře, nebo když už, takže někoho zabijem. A jsem trošku zvědavá, jak nám to půjde. A zrovna tady hraje kluk, který hrál se mnou a já to s promotím posířila. Tenhle ten klučina se mnou teďka hrál taky. Mám s ním i trošku jedno video, takže kdo ho neviděl, může se podívat. Asi vyjde dřív. Už jsem si našla jiný počítač, ale tam na to taky někdo skurnil. Počkejte, že ty jsi to podělala? Já jsem to podělala. No do háje. A ještě někdo? Já mám tady blízko sebe toho cápka, hlavně jo? To, já už mám skoro jeden počítač hotový, takže to bude super. Možná uvidíte sem tam nějakou ozvěnu, protože jak s Vendou sedíme naproti sobě, tak Venda má snížený mikrofon, abych tam nebyla slyšet tolik já, protože já celkem jako mluvím nahlas. Hlavně furt, že? Já to posrala, padru. Už zase! Bože můj. Ok, mám první počítač, tak... Super. Já jsem na záchodech. Já jsem tady třískala do hlavy, jaký jsem jeli to. Maky je na záchodech, dobře? Jo, šla jsem okolo, prostě se mi tam chtělo. Ha! Našla jsem další počítač, jo? Doufám, že už to zase neposířím. Teďka mi někdo podvědomě napsal, že jsem vulgární. Já nevím, když je člověk naštvaný, tak je jasný, že prostě to sem tam to nějaký slovo řekne. Ale myslím si, že to není až takový extrém. Takže se mluvám těm, kteří jsou jako antílci a nemluví prostě, to jsem byla taková taky. Maki! Zkazíte se. Ty jsi to zkazil, co? Ne, ale dobrý, utíkám. Někdo to ale zkazil, jsem slyšela. Já jsem teďko utek cápkovi, díky jo, bohu super. Teda. Jako, fakt teda jako jen tak tak. Abych se tady taky s tím mohla bavit, že jo? To je pravda. Ne, tak my máme dneska teďko tichou domácnost, že jo? Jo, tichou domácnost. Jaký to, ahoj. Ticho, nic takovýho. Hej, já jsem asi našel ten tvůj počítač, co jsi podělala, tak jo? Ho jdu dodělat. Zkazila jsem dva. Aha, no, tak můžu si jeden vážný. Z nich vybrat, dobře, no. Já za chvilku budu mít konečně první počítač a chybí nám poslední tři, takže já udělám. No v tom případě poslední už jeden nám chybí, protože já teďko taky dělám. Tak super, počkej si. Mám ho. Super. A ne. Jde okolo bouchá srdíčko, ne dobrý, pojď. Když tak tě zachráním. Jasně. Ne, já tě tam nechám. Cože? Co jsem nechtěl říct, tyjo Maki, že by mě zachránila? Ona by to uměla? Doufám, že na ní nenarazím. A? Aha, někdo byl chycený, dobře. Jo, vidím. Asi ho jdu zachránit. Zkus to. Mě úplně vadí, jak není skoro nic vidět na 2 metry a prostě se vždycky někde zaseknu. A mám to. Mám dobrý, mám další počítač. Já ho zachránila a on to nestihl. Ahoj. Já ho zachránila, on tam je znova. Počkej, já se tam kouknu, on když tam je růžovej. Furt. A co? Přes zeď? Jo? Vendo, vypadí, sorry, musím tě sem, opustit. Sem. Musím tě opustit. Počkej, já jdu, já ani nemůžu se hejbat skoro, já jsem jak teďko leklá ryba. Sorry, já nevím proč, já to mám buglí a jako kdybych neměl kalhoty. Co? Táhne ti někam? Ne, já tady jak leklá ryba zdrhám. Stále jo. Kdyby jsi to viděl. A už tě chytl? Nebo ne? Ne, já prostě jsem odešel. Já chci zachránit toho, tohle. Zkus to. Ne! Ty jsi vocas, proč tam lezeš, když tam jsem já, už ho zase chytnu, já že jo? Já jsem to chtěl jakoby ti pomoct, jako třeba jako rozptýlit ho tam, víš? Jo, jasný, tak to musíš jít ale z té druhé strany, víš? Dobře, tak já jdu z druhý. Ne, já tam jdu. Ok, tak ho rozptýl. On tam čeká furt. Běž tam! Dobrý, šipy, ne, zase ho chytil, do hajzlu, hele počkej, jdem dodělat, to už nezachráníme, on ho tam teďko dá, jdem dodělat ten tvůj počítač poslední, kde byl? Nevím, kde byl, jdu ho najít. Tady jsem to dělal, já, aha. Dobře. Jinam půjdem, ne, já nevím. Já tě třeba teďka nevidím, to je prostě, ahoj. Příšerný.
Tady je udělaný. Aha. Dobře. Tak ještě to je. Mě by zajímalo. Tady je taky udělaný. Jo, ty proč se... Já se normálně buguju do země. Neustále, prostě já jsem polovinou těma nohama prostě na zemi. Najdi zemi. Počítač. Poslední, a co ten? A, aha, počkej. Tak... Máme tady, pojď zpátky, tady byly dveře. Du. Rychle. A doufám, že tady koukám skrz své oči, jestli nikdo nejde. Já tady sám koukám, v pohodě. Rychle! Hej! Už tam super! Byl. Super! Byl tam. Nech tam kouká, ne? Počkej, my jsme tam nechali toho třetího. Chudák. Nevadí, on to zvládne, já mu věřím. Okej, lidi, mám tady další hru a mám počítač a doufám, teďka se musím fakt koukat, abych to neskazila. Máš počítač? Jo, mám. Super. Celkem mě zajímá, kdo to první zkazí. A doufám, že to nebudu já. Zatím v pohodě. Super. Já jsem v polovině. OK. Kdo chytá? Tohle vůbec nevím. Já taky nevím. Nevím, nevadím. Ne, slyším ho. To fakt? Dobrý, někdo to zkazil, doufám, že tam půjde. Aha, on už někoho má. Ne, já ho chci dodělat, prosím. Já ho slyším, jak tady někde prostě je. Dobrý. Hele, já ani nevidím, že je chycený ten týpek. Další? Koukám taky, no. Co, počkej, ty to seš ty? Co, ne? Ty seš potvora. Já jsem si říkala, že tam nikde nevidím tvoje jméno. Ne, já nejsem, prosím tě, co tě má? Ne! Ty logo. A bože. Co se stalo, dík? Nebo já tě ještě nechám, já chci nejdřív chytnout tam ty. Já je musím napsat, udíkejte. Dobré. Maky? No. Počkáš na mě chvilku? Ne. Proč ne? Maky. Ano. Kde jsi? Prdelce. Jo, tady seš. Sakra. Ale jednou jsem zachránila. No, jeden se mi teda jakože už krásně to. Ne, mrzne. Sorry, teďko kámo. Teď mám druhýho. Takže to si sem taky teďko dám. No a teďko jdu na tebe. Maky, kde jsi? Co tady se plácáš jako ryba? Co to je? Ne, patřem! Market, utíkej, prosím. Jen počkej, teď si tě chytnu. Jeda, poslední cápek, který jsem ještě nechyt. A ty jsi ho chytil? Aha. Počkej. Tě patřem! Ne, hajzlát mi utek. To je dobře. Chci najít počítač. Pojď sem! Ne, prosím. Yes. Ne, Bašku. Oh, počkej, a teďko ještě Maky teda, jo? Maky! Dobře, tak to se mi... Podporu se už nehraju. To se mi celkem líbí, jako tahle hra. Takže. Lidi, já už s tím hraju. A je to! Já jsem vyhrál na plíčař a to jsem nekempil. Ty kráso. Bože. Ok, tak tady máme třetí a poslední hru a tuhle tu nesnáším, protože ty počítače vždycky nemůžu najít.
Já už jeden mám. Já ne. A úplně tady nesnáším, že tady vždycky nemůžu vyskočit. Úplně na hlubi. Ale tentokrát opravdu nekecám, jo? Fakt nekecám, tentokrát fakt mám počítač, můžeš to i nahoře vidět, dobrý. Jo? Dobrý, vidím, že hraješ, dobrý. Jak se přesvědčila. Ano. Co je? Capek! Ne. Tě zachraňovat nebudu. Maki. Ne. Maki. Ne. Pomoz mi. Ne. Proč mi nechceš pomoct? Ty tě ještě nechytl. Ty mě nemáš ráda. No, nemám. Ne. Co je? No chytil mě, že jo? A teď mi tady fláká furt. Proč? Já ještě nenašla ani jeden počítač. To je trochu smutný. Maki. No, vždyť u tebe stojí. Ještě mi tam nedal. Vždyť já ani nevím, kde seš, jakoby. Ale tam je počítač. Jedno, pojď mě zachránit. Ty jsi to pokazila. Nepokazila. Hele, vidím tě. Sakra. No jsem pod tebou, jsem nad tebou. Ok. Pozor, a mu jde nahoru. Utač. Díky. Jdeme, pojď. Zdrhej. Pohodě, Zajku, utíkej. Utíkej, mě zachráníte. To řek musíte. To řek kdo? Já tě taky zachránila, jo? Dobře. Omlouvám se. No, já si myslím. Čekaj, dá se tam jít nějak tudy? Dá, no. Počkej, ty jsi už uzdrhla? Jo. Aha, já jsem tam přišel tě zachránit. Co? A klepnu tě? Ne. Dobrý. Pojdeme hackovat spolu. Nezavřela jsem ti dveře teďka? Já jsem je zavřel. Je tam? Já mám počítač. Dobrý, utíkám, ale. Dobře. Snad doufám. Vidím počítač taky, ale asi se tam nedostanu. Asi jsem utěkla. Ne! Do ajzlu! Jisto, se sířil. Tak budu já počítač doufat, mám a už na tebe kašlu. Já budu doufat v to, že... Že tě někdo zachrání. Ne, že po mně nepůjde. Ne, už jsem tady. Prý, nekažte to. Hele, všimno se, že už hrajeme prostě nějakou dobu a ještě nemáme ani jeden počítač. Celkem rip. A jeden mám, ale jakože, že teda... Tamhle to někdo zkazil. A to je přímo u mě, že jo? Počkej, ty tam nahoře? Jo, ty nahoře, tak já tam jdu. No ještě teďka taky mě taky někdo dá. Oni jdu dělat ten počítač. Já jdu za tebou. Ne. Jdu vám pomoct. Ne, že to zkazíte. A teď, bum. Ne. Já to nebyl. Ne, sorry. Pojď ještě, dělej, to děláme. Proč jsi zdrhla? Neboj se. Ne, je. Ty jsi fakt... Kam teď? Ajaj. Jdeme zachránit? Jo, jdem. Čekaj, já do té stranou. Na tajnačku. Jdeme zachránit. Je, já se zasekla. Tak vy si tam hrajte. Hrajte si tam nahoněnou, já ho jdu zachránit. Já jsem mu zavřela dveře, tak mě flaknul. Tak ho zachraňte. Máme. Super, od teďka mě táhne někam, teda nevím kam. Jo, zpátky do domečku mě táhne, zpátky do domečku. Aha. Počkej, zavřu ti, zavřu, ne. Já jsem se bugnul. Dobrý, a pojď, skákej. Verlibo, pojď. No, zase mě flákl. To dáš. Zkuste ho odlákat. On tě bude tahat. Počkej, já jdu taky dozadu a já tě zachráním hezky. Čeká u mě. Čeká u mě, nechte mě, Zdrhej, Václav. Zkouším ještě. Ne, hej, dělejte ty počítače. Já chci zkoušet furt. On ho fláknul. A počkej, ty seš naživu, ne? Aha. Ne, už mi taky flákl. Slyším jenom řev a prostě co? Já jdu zakránit a ono mě to flákne. A teďka máte volnýho. Počkej, ono můžu někdo taky zachránit. Aha, flákl dalšího. Tak počkej, tak jako vy tam jste teda všichni? Ne, my jsme tady dva jenom. Chycený. Jednou někam táhne, já jsem v baráčku. Budu se někam odplazit. Já mám počítač.
Super. Já se někam plazím a za chvilku budu chodit. Dobrý, už chodím. Jsem na střeše. Ale nemá chytnutýho žádnýho? Koukám, má jednoho. Že... Jo? Jo, vidím, Alexandra. Jo. Už to zase jde po mně. Já neznáším tady, jak jsou ty díry a jak jsou zvýšený. Já se vždycky netrefím. Počkej, já vy jste kousek ode mě, tak já tě hned půjdu zachránit, já to jenom dělám počítač. Dobře. Fakt je kousíček ode mě. Dělej, to dělej už to. Už jsem zachránila. Přijdeš, že někdo zachránil, už tak už tam nemusím, dobrý. Já už nemusíš. Dobrý, počítač mám. Ježiš, on za dalšího flaknu. Jo, to teďko běží jak magor, tak já tam jdu rychle dovnitř. No, on jde za mnou. Už to je zachránění, je to v pohodě, je to v pohodě. Ježišmarja. Zabil tě? Teda fláknul tě? Dobrý. Aha, dalšího. Tady v budišti myslím, že je počítač, tak já ho jdu taky najít. Já vůbec už nic nevidím. Taky ne. Ten na houby. Kde je ten počítač? No, tady je to hacknutý. Že to je tak debilně vidět. Já tady mám prostě bludiště, že jo? A já ho tady musím někde najít. Jo, já vím. Ah, bože. Já ho jdu zachránit. Vůbec nevím totiž, kde jsou ty počítače. Hele, počítač jsem našel. Takže no, fakt nevím. Nevím, kde jsou. Nikde na střeše myslím, že je jeden. Není. Ne! OK. Vždycky maky jenom vyjekne, prostě. Asi dobrý. Já tady se vůbec nevyznám, jako kde jsem. Ne! Jde po mně! Já vůbec nevím, lidi, kde jsem. Sakra! Dobré, no. Vůbec nevím, jak se vám asi dostat i ven. Maki, nechceš mi pomoct? Jo, vidím tě. Já se tady schovám. Je u tebe nebo jde pryč? Jo, jde... Ne, jo, vidím je ho. Tu. Jde pryč. Pojď. Vidím ho. Good. Nejde pryč. Dobrý, už jsme zdrhli. Dobře. Já ho vidím, já tady radši počkám, než aby mě chytil. Mám počítač. Kde? V baráčku. Ale jenom jeden, potřebujeme stejně dva. Tak já ještě furt hledám ten druhý, no ale... Mamo! Super! Tak, už ho jdu dělat rychle. Tak a už nezachraňujem. Už to, už hackujem. Jo. Oni tam s Pěnkavou a Alexandrem se budou navzájem chránit, doufejme. Jo, budu v to doufat. Ty jo, ale tam fakt jako strašně blbě tam vidět. A strašně má počítačů. Já jako tuhle mapu taky nemám rád, no. Já si myslím, že tentokrát tam dali prostě přesný jako počítač, tak vypadá. Mám? Jdu najít dveře. Jo, běž. To jsou taky ty velký, že jo? Mhm. Ale já nevím sakra, kde jsou. Pěnkava dostává. Ty kráso. Oni jsou oba dva chytrený. Joha, a jo. Byš chytil někoho jednoho z nich? Jdu. Jeden mrt... Ne, oni budou oba. No, každý na ně. Okej. Ne, dělej to! Jsi vodsaz! Mám to. Dobře, tak jo, zdrhám. Já mám dveře strašně daleko. Je u mě. Jo? Mám mě do hajzlu. Tak já mám utíct nebo tě mám zachránit? Otevři to. Otvírám, ale jestli tě mám ještě zachránit. Ne, v pohodě, on u mě čeká. Teďko někam se mnou jde. K exitu. Aha. Dobře. Dobře, tam jsem byla já. Jo. Já jsem utekla. Jinak by mě měl taky. Ale musím říct, ty jo, dobře ten kluk. Vy mě ptá sám, co? Co? On tě tam hodil? Jo. Ježiši. Tak to jsem teda nečekala. Lidi, já si myslím, že
To by mohlo tady být prostě pro tohleto video všechno a myslím si, že je jako super hra. Fakt dobrá hra. A děkuju moc klukům, kde se sem napojili. A to bude asi vše a děkujem, že jste se podívali a můžete zanechat like. Víď, Vendo? Jo, a držíme se za ručičky, koukej. Jo, zase to je rostomerý. Se mějte krásně a ahoj! Čus!